Naše pirátská posádka se po měsíci vrací zase zpátky. Jsou tady moji starý pardi, Pedro, Jirka i Gamer. Já jsem se jenom otočil na Gamera, aby tam dva prostě hrajete, Gamer celou dobu máva. Vítejte u dalšího videa. Čau kluci. Ahoj. Sea of Thieves konečně vyšlo. Můžeme tu hru zase hrát a jsem tady s Jirkou, Pedrem a Gamerem a dneska se vypravíme na epickou výpravu moři. Jirka si sedne, Gamer bude dál mávat a Pedro zemřel, takže vlastně to budu hrát sám. Počkej, já to vyřeším. Počkej, polej ho. Jak to řeším? Už jak, běžím. Jak to řešíš? Už běžím. Čumím, jsi fakt dobrý, gratuluju. Už běžím. Dobrý, už běžím. Dobrý. Ježiš, to má nežit! Dobrý, Jirko. Očividně to fungovalo, paráda. Tak, já bych se jde takhle skrém ožral, nevím jak vy teda, ale... Hoši, pojďme začít díl tím, že si dáme všichni jeden škopek. A, protože... Já natáčím vždycky, až potom si dám jeden škopek, takže jsem pro. Přesně tak, piráti podle mě musí být vždycky opilí, vy byste neměli být diváci, ale piráti jo, pokud jste piráti, tak můžete, ale... Půjdeme si, jo, neťukneme, Pedro. Jsem tak už ralej, nebo je ta ženská docela pěkná? Hrozně silnej ten chlast. Hele, já teda dopijím první Ježíši, jako korvel. Ježiši, Gamera, to mě svalilo, proboha. A jo, Gamere? No to ne. Moment, já si dám ještě jeden. Vyřeším to tak, jako to udělal on. Počkej, jak ještě jeden? Řekl si jeden. No tak ještě jeden, hoši, do druhé nohy. Jako poslední, jo. Do druhé nohy, tak. A vzbudíme Gamera takovou novou tradicí. Dobře, problém. Přesně tak. Počkej, mě by zajímalo, jestli ho to vzbudí. Co to bylo? Stále ty, že bylo to líná. Dobře, nebudeme provouzet Gamera blikním. Co se děje? Tamhle ta ženská je pěkná, ale tahle je pěkná, nazdá. Hele, tady je pirátský kop. Je, ahoj, Kočando. Hoši, tady jsou kódy tajný, pojďte se podívat. Kde? Nazdar, tahle je pěkná, nazdar. Kde jsou tajný kódy? Tady jsou tajný kódy na zdi. Jirko, kolik jsi toho měl? A jo, pirátský kódy. Tak pojďte už na loď, hoši, jinak se tam nikdy nedostanem. Pokud nevíte, o čem je Sea of Thieves, tak jste piráti, jste na ostrově, nebo vlastně na vodě, kde chcete být. A plníte úkoly, který si první musíte vzít, takže Pedro, pojď se mnou, ty seš nejzodpovědnější člověk tady z té posádky. Dobře, akorát mám plný kýbl zblitek a nevím co s ním. No, hoď ho na Gamera, normálně to hoď na Gamera. Ne, to jsem já! Pardon. Ne, to jsem je taky já, tebě. Dobrý. Hele, tady si vem nějaký úkol. Ukaž, Vente, tady si tak úkol, já ho tady vezmu. Pojď na blibi do kýblu. Dobrá, takže, hoši, musíme se soustředit. Já mám chrstnul blitky na stan a oni tam doma je soukali. Musíme se soustředit, hoši. Vente. Ano. Tady já už mám jeden poklad, tenhle. Počkej, který? Tenhle. Ukaž. Já taky mám tuten. Taky. Ukaž, je to ten stejnej? Jo, to je ten stejnej. Jo, tuten, tak na ten no a co tam musíme udělat, je to poklad? No jo, to je poklad, pojďme na loď. Dobrá, tak pojďme na loď. Jasně, takže budeme muset najít poklad. Pojďme k mapě. Dobře, pojďme všichni hromadně k mapě. Tak pojď, ukážu ti to. A už ho vidím, pojď. Je přímo před náma. Oh yes, přímo před náma napravo. Počkej, myslím, to je on. Označte ho, já jsem kapitán lodi pro tento díl. Zase se budu řídit. Budu řídit, hoši, jde tomu pomoct, Gamere. Jde mu pomoct, nebo tě zavřeme do vězení. I hned. Pojď se podívat, já tady Gamere? Jsem vepředu. Já, jestli mu nepůjdeš pomoct, tak tě normálně zavřeme. Hned já, jsem tady vepředu a mávám, to znamená, že jsme pirátská loď. Na začátku nás lákal, jaká to bude se, nebudeme si hrát na piráty. Já dělej. Vám jdu pomoct. OK, tak vám nejdu pomoct. Nejhezčí jako jdeme řídit. Hadry mám na sobě suverénně já, že jo? No, ukaž to, Pedro, ukaž ty hadry. No jako seš, ty nemáš nohu. No to je dobře, že jo? Ale vždyť jsi měl. Vždyť jsi měl nohu předtím. Hele, Pedro, seš nejvíc zkušenej, budeš... Já jsem si uříznul. Budeš můj navigátor. Mně to přišlo víc cool, jasně, dobře, rovně. Děkuju. Tak tam chcípem, ještě no, nám, ještě otočit se, pořádně se otočit. Hoši, jdem to prozkoumat. Já už plavu. Pojďme, nesmíme se bát. Hoši, to jsme daleko. Musíme se navzájem bránit a krejt. Přesně tak. Sebevrazy. Kde to jste? No musíme jít k lodi, Gamere, ty vůbec neplníš rozkazy, co to jsi za piráta. Správně, ty jsi za kapitána. Gamere, ty. Na loď. Pojď za náma.
Proč jsme se nevystřelili kanonem, by the way? To je pravda, kámo. My teď jsme nemuseli plavat. Tak já jdu do podpalubí. Jak dlouho vydržím pod vodou? Zase banány. Tak mám vzít koule? Vem. No, vem, když jsi říkal, že je nemáš. No tak jako, já nemám kuličky, koule mám, a tak vezmu jich víc. Kámo, tady musí nějaký poklad. Úplně v podpalubí bude podle mě schovaný. Podle mě taky, pojďme. Tam jste byli někdo. Kámo. Do podpalubí, jdu. Jo, tady je ta truhla. No tak ji ber. Mám truhlu, hoši. Tak nečekej pojď. Na nic. Nečekej, jen to byla jediná podle mě, co jo, tady bude. Ment má truhlu. Mám truhlu. Jo, další. Já tady mám lebku. Taky vem. Seberí. Ale co kdyby jsme tu loď opravili a vzali si ji taky? To nejde. Aha, tak já už se dusím. Dej mi tu bednu. Tak ne. Já už se taky dusím. Tak mi dej tu lebku a já ji vezmu. Nic víc už tu není, já jsem se tu zaseknul, kámo. Dole, ajajaj. Mám banán. Já taky mám banán, takže super. Já plavu zpátky do naší lodě, hoši. Tak jo, věci kámo, schováme do kapitánského můstku. Kámo, holejma rukama. Petro, to nedělej. Tím je po něm, zabil jsem ho. Dobrá práce, gamere, dobrá práce. Dobře. O, paráda. Kámo, dělá si srandu, pojďte se podívat. Takovej parking, hoši. Wow. My jsme moc dobrý tým. Rád bych vám řekl, že všechna zásluha je na mě. Cože? Kámo, já skočím z mola, skočím na loď a z lodi skočím na molo. Já jsem skočil do vody, protože jsem pirát a nebojím se vody. Nechci říkat, že to je tím, že jsem ovládal tady krásně plachty, ale v pohodě. Dobrá beru práce, truhlu, Jirko. Beru truhlu, hoši, jo. Bereš jí? A kdo má tu lebku? Ježiš. Petro, tady můžu jenom přeskočit. Vzali jste někdo tu lebku? Já ji beru. Jirka ji má. Tak jo, pojďte to prodat se mnou. Ta lebka se nějaká škláda, nějaký mergle, pojď. Já to nevidím. Nic? Já taky nic. Mě to taky nic nedalo. A, pozor, level. Level? Mě to dalo level, ale peníze nevím. Mě taky ne. Počkat, to bylo jako jenom za level? Tak počkej já mu dát tady to. To nás okradlo. To nejde. Tak já ho zastřelím, no. Normálně bych nejde, ho zastřelil. To nejde, no. Jirko, nejde můžu to. Se podívat na tu lebku? Tady to jde prodat, tady. Ukaž jí. Tady té ženské, co už tady nějaký lebky má. Můžu se na ní podívat, ukáž. Oh, ukáž tu lebku. Kámo, ta svítí, to bude magická lebka. Prodej jí, skválně. Podpět set. Podívej, jaký mají zbraně. A jsou dost nebezpečný. Vím, že přes ty pásky vůbec nevidíš. Klidu. Ale za 500 bys to mohla brát. Klidu. Tak. Prosím, nějakou škváru potřebujem. No tak. No. Dobře, Markéto. Trošku si mě chalabého vědět. Kolik ti dala? Nic. A cože? Zvýšila se nám reputace, ale žádný prach. Markéto, tyš... Hele, proč je brej do ruky? Ne, Markéto, ty kniho špinavát! Petro. Hele, tohle jsme udělali jenom proto, aby jsme zafrajeřili před Markétou. To byl dárek. Počkat. Protože my od ní budeme chtít jiný služby. Tak jo, plnou parou doprava, já dáme s tím kotve, hoši, Pedro. Hoši, kotva je skoro nahoře. Hoši. Jirko to neskočil. Tak jo, plachty. Tačítka zároveň. Plachty nahoru. Úplně nádherně, máš tam ještě dost místa, máš tam tak ještě takových 20-30 čísel zase. Máme teď nějaký úkol? Ne, já jsem myslel tu skálu před náma. Máme. Jo takhle, tu nevidím. Ne, no, vytočíš to, aha. Hele, jestli ji nevidíš, tak to je v pohodě. Ježišmarja! To dáš těsně, hodně těsně. Oh. Možná i trošku štrejchneš. To nebylo ani 20-30 čísel. Já se nevěděl, že můžu té skále. Tady dole v podpalubí. Hoši, já vidím loď, nabijte kanóny. Pojď, je tady loď někde, jo. Nabijte kanóny, přímo tam, před náma je loď. Jestli nevadí, že se nám potápí loď, tak... Nevadí, jim se bude taky potápí. Aha, to není loď. Hoši, připravte se. Pozor, už bych kotva pomalu... za tři... Už, dva, už, jedna, teď, doleva, kotva, to kotva, kotva, nikdo nepouští, pustil jsem jí. Kotva! Hoši, jsme na suchu. Tak pojďte rovnou opravovat. Ukaž mi mapu, Pedro. Na, tady. Je to ukaž na druhé straně. My jsme dole, pojďte za mnou. Je, co to tady běží?
Tady je něco černého a malýho. Prase, kámo, prase tady. A jo, tady jsou mini prasátka zase. Já ho naberu do kýble. Ale oranžový, teda, ježišmarja. Skoro, že to nejde. Kobra, kobra, kobra. Pomoc. Kámo, kobra. A jo, tady jsou kobry. Počkej, myslíš, že to je ta plivací? Počkej, nezabijej jí, zkus se na té plivne. Ona mě, jo, zabil jsem jí. Jo, dobrý, tak nic. Takhle, ale, já jsem si hele, tady kubal. Je lopata, hele, tady je, to tady je vybraný. Poklad. Tady. Ne. Oni vybrali jo. Ten poklad. Další kobra, hele, zkusím jí, pojď sem. Hej, jak tady, to? Pojď. A tahle je červená. Myslíš, že plive? Ne, nedělá nic. Aha. A ah, jo, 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 jo. Jo, mě taky kousla. Já jsem úplně, to jo, je dobrý. Jo, mě taky kousla. Vidíš ty taky fialově? Je mrtvá, jo, vidím, ona mi hryzla ta. Už to má za sebou. To není ten poklad, já počkej. Jsem trošku otrávený, už jsem v pohodě. Moment, já nás orientuju, jestli jsme správně. Hele, takže, tady je ten mini ostrůvek. Já tady. Si myslím, že to bude tady, jak stojím já. Můžeš Pedro, to je špatně. Mente. Jo, je to nebo tady, tady. Nebo tady, jo, nebo je to tam, tady, jak ukazuje gamer. Stojím já. Jo, no, a, jo. No jasně. Dobře, vidíš, že to nebyl ten poklad. Ale jako, je to kousek od toho, že tak jo? Pojďme. Takže. No jo. Ne, pěkně. A co dělá Jirka zase toho pokusala kobra chcípnout? To tady jsem. Tak jo, pojďme to vzít. Hoši. Hej, roku, kostlivec, kostlivec. Kostlivec, hoši, tady je obrovská lebka, ale fakt jako gigantická. No. A je v ní knížka. Tak to ber. S nějakým příběhem. Hej, našel jsem Česku pod tím vodopádem, hoši. No, já jsem to říkal, pomoc, že tam něco bude. Pomoc, pomoc. Ojojojoj. Ne, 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 ne. Nech to bejt, nech to bejt, nech to bejt. Vy máte další dvě truhly? Jo. Nice. Jo. Pojďte se podívat na tu lebku. Hele, tady položte tu truhlu. U toho. Wow. A pojďte se podívat sem. Počkejte, sud s gunpowderem. Wow. Koukejte na to. Wow. Káš. Co to je to bude za zvíře? Wow. To je hodně velký, tady vypadá jako nějaký pták. To bude znamení, jako to bude znamení že to ostrůvku něco je. No ne, ale tam je nějaký příběh na tom, ta knížka. A tady jsou kosti, takže to bude něco s tímhle ostrovem naproti možná. Já mám krabici na kuřata. Ne, cože? Kámo, do toho nechodím můžu dát toto prase. Prase. Jako fakt? No to bych sem chtěl chytit prase. Pojď, prosím. Pojďme okay. Chytit prase. Tady máš chicken, píše se tam chicken. No a to nevadí, i do chicken můžu dát spik. Chicken je anglicky prase, se tam ne. Jsme piráti, my nevíme tyhle věci, takže kdyby jsme byli piráti a našli bychom něco, co se jmenuje chicken. Tak chicken je prase, to je v klidu. Tak jako si můžeme myslet. Prasátko, já ho chytu. Tam, nech, tady. Nevyrž ho, nevyrž ho. Tady. Jirko, pojď, chyť ho. Chyť ho, Jirko. Tady je taky jedno, tady běží k nám jo, jedno, Jirko. Od vody. Hele, máme, kolik toho dohromady teď máme, co můžeme strašně odníst? Strašně. Máme tady pět věcí. Pět věcí, tak pojďme nosit. A zbylo tam ještě něco teda? No podle mě jo. Ta klec. A chcem tu klec? Kašlem, ne, na tu kašlem. OK. Tak jo, zvedáme kotvy, sundáváme plachty. Hoši, máme dobrý loop, ale teď. Já si myslím, že jsme tam něco prostě nechali. Tak se tam chcem vrátit? Počkej, ne, moment, ale moment. Ty máš sluneční brýle. Aha, ne, to je páska. V pohodě. Něco mi říká. To ty vypadáš jako úplně hipster. Ty seš hodně velký frajer jako pirát. Podívejte se na gamerův účes a fousy. To není to pirát, jasný, ale někdo, kdo sedí v kavárně to je a pije něco, co mám, se jmenuje mám štýl. Latte s chio semínkami. Jo, přesně tak. Tak jedeme. Doprava. Já jsem doprava, tak opilej. Doprava. Já jdu plnou. Doprava. Pohodě, to stíháme, hoši, žádný stres. Dělej. Aha, já jsem měl. Tady, já nevím, už jsi jako fakt hodně blízko. Ne, dobrý, my jedeme pomalinku. Úplně v klidu, jedeme pomalu. Gamer, ty se díváš na mapu nebo se jsi s náma? Doleva, jo, doleva. Musíme doleva. Teďka doleva, už Maria, já jsem vyrovnat. Opilej, já jsem fakt opilej. Doleva, brutálně doleva. Já se snažím. Plná leva. Já jsem neměl pít ten alkohol. Ještě furt pořád. Dobrý. Tak jo, a připravte se na stahování. Je někdo u kotvy? Je někdo u kotvy? Plná leva. Ještě ne. Narovnej to. Ještě ne. Oh shit. Stop. Kotva. Kotva. Kámo, docela dobře. Dobrý. Hele, já si myslím, že v pohodě. Já myslím, že hodně asi skončit, okay. Jednou. Jdu zkontrolovat loď. Hele, já si myslím, že dobrý.
Hodně dobrý, hoši. Ani jsme neškrábli. Když můžeš vyskočit, tak je to v pohodě. Jako dneska okay. Se to dáme docela na pány, teda musím. Tak už jsme zkušení piráti, že? Tak, jako mám myslím si, no. No vem, určitě, jsou tam no. Čtyři věci. U mě ve vědu jsme teda takhle rozhodně ne, jako nepřistávali. Jako naučili jsme se to. Hlavně to je dobrá spolupráce, já to odřídím, Pedro odnaviguje, Jirka zvedne plachty a Gamer sundá kotvu. To je paráda, no, si myslím. No, když každý dělá, co má, tak je to dobrý. Bo přesně tak. Ožere, hele, prodávám, jo? Prodávám. Tak pojď. A za kolik to bude? Pojď, tak 140 typů. Hoši, do fronty si to uděte, jo, do fronty. On mi nic nedal! Je to nějaký ne, on ti zadá postupně. Počkej, XP, už mi dal XP. Mně no, taky dal XP, ale Prodávám já. Ony některé věci jsou jenom za reputaci, jo, pozor. Tak, tady to, ale tohle to musí být už. No jako něco by to jedna mělo být. Jedna to čista musí být ofiko, takže za to by nám měl dát prachy. Ale nic. Tam okay. Se můžete podívat na peníze. Jo, nahoře vpravo. Já jsem dostal, kámo. Kolik? Mně se něco odemklo, grade 1. Já jsem dostal 300. Cože? Já jsem měl 500 a teď mám 1300. Já taky. No, 1100, to bylo třeba za 700, cože? Hoši, my jsme bohatý. A kde vidíte ty prachy? Dáš tap. Dáš tap nahoře vpravo. A máš to vpravo nahoře. 1024, já jsem koupil tu svoji bratku, no. Hustý. Tak to jdem nakupovat. Ne, moment. Jdeme nakupovat, nebo si dáme první oslavný pivko? To je your shipment, no. To je, když chceš být prostě správný pirát. Tak to zkusíme no to, si vzít jednu takovou misi. Pošťák spíš. Takový pojďme vzít jednu námořní. Pošťáckou misi. Tak jdem, tak to berem to. Bereš jí? Gamesy, vem jí teda. Tak já ji vezmu už. Jak to tam vypadá, Pedro? A zatím, počkej, podívám se daleko, hledám. Počkat, není tam nějaký molo? Hledám ho, jo, je. Je, ale je takový jako špatně. To je v pohodě, na něm přistanem. Pluj teď chvíli rovně a pak dáš doprava, jo, prudce. Okej. Možná oni tam jsou dvě mola. Na to levý mola, na to levý. Prudkou levou. Já stáhnu plachtu před ním. Okej, stáhněte plachtu. Prudkou levou. Stahujte ji. Prudká levá. Okej, kotva, připravte se. Prudká levá, ne. Kotvu. Za tři, dva. Ne, čekej. Jedna, kotvu, teď. Teď kotvu. Dává gamer kotvu. Ježišmarja. Dobrý, ježiš, já spadnu. Dobrý gamer, kotvu řve tady. Oh, hele, dobrý. Já myslím, že dobrý. Hele, rovnou z balkónu to máš. Mně přibylo 200 bodů, hoši. Mně taky. Mně ne. No, kdybyste dali tu kotvu, jak jsem říkal, tak bychom tam byli přesně, ale je takhle. To dostatečný. Myslím si, že líbilo jsme... Líbilo se mi jak gamer, který má se ti kotvu začal křičet. Kotvu. Jenom sundejte tu kotvu, někdo jiný než já. Jsem to začal očekovat taky. A pak by došlo, že tu kotvu mám vlastně na starosti. A hlavně předtím. To je hrozně easy, když každý děláme, co máme. Jo. No počkat, ale kde tady získáme ty slepice? No od nějakého toho merchanta, ne? A neměli jsme si vzít ty klece, přepravky. No. Ty klece musíme vzít. Tak to má Pedro, ne zase? No já jak je mám pobrat? Tady on nám je dá? No podle mě jo, tak pojďme si ho připravit. Jo, asi jo. Aha. Chceme to zrušit, tak chceme ten původní úkol. Dobře, můžeme to zrušit, pojďte do mojí kapitánské kajuty. Pojď do mojí kapitánské kajuty. Prosím, co ty chceš mě? Být zavřený do vězení. Já jsem kapitán všech. Ty chceš mám být kapitán. Ty normálně... Escape my crew, viď? What to lock in the brick? Jo, ale my tam nemáme už tamtu. Dobre. Tak co kdybychom si vzali úkol tady? Vydržte, v klidu. Teď tam mám ještě jednu šanci hlasovat pro pořádnou pirátskou výpravu, ale to naposledy. Fakt? OK. Odhlasováno. Pojďme se podívat na mapu. Já to nebudu číst. Naposledy byl viděný. Jakže? Že Jirko? No to si to přečtěte, každej. Skrvy Isle. Captain Plundering Park. Je to úplně nahoře. Na Enku. N4, podívejte se na N4. Zvedáme kotvy. To jsou dva týpci. Jedeme na no vy víte jaký. Pedro! Zbuď toho někdo! Já jdu vzít to kormidlo. Pedro, vstávej! Co je? Ty se zase ožral a spíš na špičce. Hele, kdo řídí loď? Já. Dobrý. Jak tady stojí, hele, řídí loď. Mete, klidně můžeš vylézt na ten stožár. Fakt? Ostrov na levou boku! Do náhodou, hoši. Zčeknu to.
Tam máme pohled do toho nalevo nebo před to námi? On, já nevím, já nejsem, nevím, gamer navíkuje. Se podívat. No tak já jsem musel vzít kormidlo. Pojď, gamere, kormidlo nech na mě. Jo, ano, doleva, ano, točte to k němu, to je on. Počkat, nalevo, tenhle. Já už no, tak, rovně, rovně, teď rovně. Já už tam plachty, tam, rovně, tam nepřijedeme jak nějaký vlátit. Už to rovnám. Víc, jo, takhle, přesně, jeď. Teď přesně tímhle směrem, gamere. Jo. Doprava. Trošku doprava, doprava, trošku doprava, doprava asi, že? Jo, jo, teď už to připravuješ. Rychle doprava, rychle, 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 doprava, hodně rychle doprava. Rychle, hodně rychle. V pohodě. Dobrý, dobrý, super. Je to krásný. Hej, mě se normálně dělá špatně na té lodi tady nahoře. Ty jo, tak to jsme krásně to no, zaparkovali. Asi, oši, asi možná. Ne. Já mám pocit, že cítím nějaký vibrace. Je, tady jsou kuřata. Pojďte to chytit, můžeme splnit. Máme tady stále ty... Ne. My jsme je tam nechali. My jsme je tam nechali. Zrovna když... Tak ale ne, mám tady... Máš? Jednu. Jo, jo, jo. Tak pojď, vem to kuře. Ještě. Ne, tu jsem vzal já. Vy jste tu druhou nevzali? Ne. Gebre, chytí. A tohle nějaký kostlivec. Jedám. Nechte mi to kuře. Další kostlivec, hoši. No my musíme sundat akorát ty kostlivce. Hej, hoši. O tom je celý ten ostrov, tady by mělo být spoustu kostlivců. No ale co se píše v té mapě? Že tady byl naposledy jo, vidět. Jo, aha, musíme zabít kostlivce s tím klovoukem. No ale kde se tady bude schovávat? On tady někde vyleze, frajer. Slyším nějakou hudbu dramatickou. Já taky. Já ho tady cítím. Já se jdu podívat úplně nahoru, na tu horu. Hej, on žere banán ten kostlivec, aby se nové popsal. Hoši, mám problém. Dobrý. Ne, dobrý, nemám problém, nejsem mrtvej, jsem jenom pod vodou. Jsem moc opilej na to, abych bojoval s kostlivci. Tady je, našel jsem ho. Jo, pojď, jo, jdem do něj. Zabijte ho! Yes! Já se zkusím s ním neutopit. Yes, si po něm, nice. Aby padla z ní zase ta lepka. Na zemi, takže máme taková... zase magickou lepku. Gemre, musíš chytit tu slepici. Tam v tom byla ta slepice, ale oni někdo zabil. Jako fakt? Jo, a já jsem chtěl zrovna takovou tu černou, kterou jsme předtím potřebovali. Hoši? Je tohle zlatá slepice? Hoši? Jo, je. Nevidím naší loď? Nechci a jo, je zlatá. Hej, kde je naše loď? No potopila se, že jo, byla rozbitá, my jsme to nikdo nekontroloval. Počkej, jsi na fakt. Jo. Hele, já si myslím, že je tady krásná chvíle na to se zabydlet na našem novém ostrově. Máme tady slepice, naučíme se farmařit a stejně už natáčíme celkem dlouho, hoši. Takže tohle je náš nový domov, vítejte. Je to tu docela pěkný, nebudu hlát. Takhle skončil náš příběh. Hoši, jeden škopek ještě mám naplněn. Tak jo, tak si pojďme dát náš poslední škopek. Ne, mě došel. Ne, já taky. No, tak hrát. Tohle je tak smutný konec. Nedá se nic pít, dělat. Kdo nemůže pít, ať hraje. Vážení diváci, díky moc, že jste koukali. Takhle smutně na suchu se loučíme. Tohle je noční můra každého piráta, ale přišlo to i k nám. Pokud byste chtěli víc videí ze Sea of Thieves, budeme hrozně rádi, když tam dáte like. Můžete se kouknout na kanály kluků, protože určitě budou taky točit tuhle hru. Díky moc, že jste koukali a uvidíme se zase příště. Mějte se krásně. Čau. Takže se skvělý.